Václav Petříček je přední český krystalograf. Narodil se roku 1948. Vystudoval matfiz na Karlově univerzitě v Praze. A už 50 let pracuje ve Fyzikálním ústavu Akademie věd. Zabývá se vývojem programových systémů pro výpočty komplikovaných krystalových struktur. V roce 1984 vyvinul při pobytu v USA unikátní program, který nazval po své dceři Jana. Je v něm obsažena téměř celá krystalografie a používá ho dnes tisíce odborníků na celém světě. Za jeho vývoj získal doktor Petříček hned 3 významná a prestižní ocenění. A dodává: nikdy jsem za svůj program nechtěl peníze, jen spolupráci. A pokud někdo dostane nápad na jeho vylepšení, nechá ho, ať program vylepší. Díky tomu spolupracuje s nejlepšími laboratořemi světa. V současné době se zabývá metodikou řešení magnetických struktur z neutronových difrakčních dat. Zajímavé krystaly ale umí spočítat jen pár lidí na světě. A když už, tak jeho programem. V důchodu mohl být už 11 let, ale stále pracuje, protože, jak sám říká, dobrý pocit z práce je to absolutně nejlepší, co může být. Václavu Petříčkovi udělujeme cenu Neuron za celoživotní přínos vědě v oboru fyzika za to, že se mu podařilo převést hluboké vědecké poznání do praktické aplikace.